Tak já přeju, aby jsme se vrátili, aby se KDU-ČSL vrátila zpátky tam, kam patří, do poslanecké sněmovny, protože politika bez křesťanských demokratů se podle mě nedá dělat slušně. Takže myslím, že to dopadne dobře, protože lidi si uvědomili, že křesťané v politice chybí. Věřím, že to dopadne dobře. Jestli lidem záleží na tom, aby měli veřejné solidárně zdravotní pojištění a jestli chtějí, aby měli dostupnou zdravotní péči, tak si myslím, že by měli podpořit KDU-ČSL, protože ta má nejlepší zdravotnický program. Líbí se mi tady moc, protože tady je hodně dobrých lidí a našel jsem spoustu známých, se kterými jsem se už strašně dlouho neviděl, tak byla příležitost zase se pozdravit a říct si pár slov.